Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze hry Mafia 1 a toto je již druhý díl a v dnešním díle budeme jezdit s taxíkem a jestli nevíte, co je na tomto díle zajímavého, vy to vlastně ani nemůžete vidět, tak je to tím, že já jsem včera dal úspěšně posledního ledna jsem dal úspěšně zkoušky z autoškoly, 100% testy jízdy byly v pohodě a technika byla taky velmi jednoduchá. A tady můžete vidět krásnou kameru a ta atmosféra té mafie, tak to pořádně nasajte. A teďkom už si zapneme stanoviště taxi. Dneska budeme jezdit s taxíkem a bude to timelapsem, částečně teda. Pokusím se to nějak sejdetovat. Dobrý den, hoďte mě ke kostelu do downtownu, prosím. Dobře, dobře. Takže pána hodíme do kostela k downtownu, takže já to vždycky zrychlím u té jízdy a kdyby nahoru se něco stalo nebo dělo, tak vám to zase ukážu. Samozřejmě podle pravidel nebudu jezdit, protože je to nuda a já jedu. You cats keep beating up your chops. I ought to turn you over to the cops. But dig this spiel, I'm gonna lay on your gate. Don't cop your broom, park the body and wait. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You tell everybody I'm busted. You talk so much you got me disgusted. But you run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You run your mouth and I run my business, brother. You start in telling me you're my pal and end up telling me how to handle my gal. You run your mouth and I run my business, brother. You run your juicy mouth and I run my business, brother. Just run your juicy mouth and I run my business, brother. You always telling me what to do, saying I wouldn't do that if I was you. You run your mouth and I run my business, brother. Just clap your liver lips. Takže pánovi, po hodně krásné jízdě. Děkuji. Tady jsou peníze. Jsme zastavili u schodu a teďko my zvedneme dalšího. Samozřejmě neberte si z tohoto příklad, protože já takto ve skutečnosti nejezdím. Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemocnici do Newarku. Žádný problém. Tedy občas. A teďkom zase fičíme. Takže dovezli jsme dalšího zákazníka, kterému máme za co se zastavit před vchodem. Díky. Není zač. Tady máte peníze. Děkuji. Dám ty peníze. Kecám. Budeme vést mladou, krásnou dceru. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijel? Chtěl jsem říct dívku, ale 100% je to od někoho dcera, takže vezeme dceru. Odvez zákazníka k divadlu na Central Island, jeď přes Giuliano Bridge. Tak, jedeme rovně. A pozor. Hej, jde nějaká krásná žena, která je skoro jedinečná v této hře. Já s dalšími tisíci kopiemi. A teď to zase zrychlíme, ať to trošku má švunk a švunk. Jedem. Got a snap in my fingers. Got rhythm in my walk. As the elephants say, I'm living in a great big way. Oh, got a handful of nothing, and I watch it like a hawk. Well, I'm doing okay, I'm living in a great big way. Oh, I'm the
salt in the ocean. I'm the sun in the sky. Tady to je! Zastavte mi tady u chodníku! Takže dalšího zákazníka jsem úspěšně dovezl na místo. Činu. Tady jsou peníze. Naschledanou. Já jsem Gigolo, jsem poznal tak trošku z této hry. A teďkom povezeme pána, který to má rád určitě. Odvezeme ho prostě někde, ano. Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu k Pompej baru? Samozřejmě. Hodíme pána do Hobokenu k Pompej baru. To bude kousidinek, takže se jenom hezky otočíme a zase to zrychlíme, protože co je zrychlené, to je dobré. Dalšího zákazníka tady máte, jsme odvezli. A teďkom si půjdeme odpočinout, tuším. Nebo tak něco. Ne? Ne? Tak dalšího šohaja. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Takže pičíme do Little Island, což je kousilinek odsud. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Tak je všechno kousek. Asi tak jsem to myslel. Jděte přes Giuliano Bridge a tunelem. Takže pokud máme jet tunelem, tak pojedeme tunelem tedy. Náš zákazník, náš pán. Já to zase rychlím, šup, šup, šup. Parkoviště a vy to přejedete. Chtěl jsem na parkoviště. Nic jsem nepřijel. Spokojen. Tady máte peníze. Já mám na to nervy, na vás zákazníky. Tak. A teď si udělám to bych si udělal pauzičku. No to bude tak fajn, tyjo. Ta pauzička bude nejklidnější, kterou pauzičku zažijete prostě. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru.
Shitka. Tak tě máme, Parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivej občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchante si podatili číslo mýho taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. Robin. Fič, Tome. Takže... Bylo mi jasné, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka. Takže šauzenátore, jak jsme se to učili, když jsme to hráli poprvé tuto hru? Klíčkovat. Říká se tomu šití. Klíčkovat. Ne, to jsem si takhle myslel. Oni mají zbraň. Obří prase Robin nás hodí. Ohoní teda. Rošťáci, oni tady po sobě střílejí. Já nestřílim. Robine, utíkej za ním. Zakryš, kouslo se to. A já mám posledních 20 HPček. Zbývají jest 20 HP. Tak opří namakaná obluda mě honí. Skoda jako Gameboy. Je, co to tam dělal s něho, ten viděl jste to? On strkal dopředu tento. Nohu. Sarieho bar je už na dosah. Tak co si... Ne! Tom umřel. Jak ho oživíme? Opakovat. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Skaleta. Dobrá, tak toto přeskočíme. Tak tě máme, Parchante. Pan Morello. Omlouvám se, já jsem bez zapomněl, že to jde. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová palka. Já bych řekl, že kulka v hlavě. Možná taky na zádech. Tedy v zádech. Já jsem teda vtipálek. Černý humor. Možná se vám bude dát tento díl takový svetovaný nebo tak, ale já jsem jenom šťastný, víte? Protože mám řidičák. Zase kousanec. A nevím čím to je, nevím fakt čím to je. Ale musíme utíkat. A nevím, jestli utíkáme dobře. 74 HP. Už jsme měli minule 20 nebo 40, ne 20. Objednout popelnice. Robin prase nás zvoní. He prase. Tak uvidíme blbečka. Čau blbečku. V straně! Říkal přece ve tři u průjezdu. Jdeme za panem Salierim. Stihli jsme to, jsme tady! Pan Salieri je moc hodný člověk. A ti to gangstři jsou mrtví. Téměř. Teď. Jo. Chudáci, tyjo, tak tam bych nešel. Dvě kulky, dvě hlavy. To je jasná rovnice. Běž a doraž ho. Kulka nezasáhla. No to je fuk. S
Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. To je krásná představa. A pak třeba i mrtvej. Jo, vlastně tak umírá se většinou do mrtvého stavu. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldům. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Sandro. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franku, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co budeš chtít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Ciao, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přiveze škradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci.
Prý pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. No, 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 není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe. My jdeme na věc. Jste se mohli všimnout, seznámili jsme se s Vincenzem a seznámili jsme se i s Ralfíkem. Ralfík je moje oblíbená postava, protože mi někoho připomíná. Ano, připomíná mi mě. On koktá tak krásně, já taky tak sexy. On srandovně, já spíš krásně. Ne, tedy. Koktáme oba dva úplně stejně, já doufám, že vám to nějak moc extra nevadí. I ty moje přeřeky jsou občas úplně hnusné. Doufám, že se vám líbil tento díl, protože dneska už si nikem nezajedeme. Zajedeme si tam v příštím díle, takže dáme ukončit hru. Ano. A teďko bych se s váma rád rozloučil. Pokud se vám líbil tento díl, dejte like. Pokud se vám nelíbil tento díl, napište do komentářů, proč se vám nelíbil. A pokud nás znáte odběr, tak dejte odběr. Já sám ještě nevím, co z toho vyšlo, protože tento díl byl částečně fail a částečně se mi celkem líbil, protože jsem takový uvolněný dneska a ještě mě to čeká celkem hodně a už nestíhám, ale prostě už mám tu autoškolu, takže vy si to sami prožijete, jestli ještě nemáte autoškolu a pokud ji už máte, tak znáte ten pocit, když to dáte všechno na poprvé a tam je dalších 8 lidí, kteří to nedali, nebo 7 lidí, kteří to nedali. I když vám je líto, tak si řeknete, že něco ve vás je a jste rádi, že už se tam nemusíte vracet a už si počkáte jenom na ty papíry. Takže já vám děkuju. Snad nešlo se jí zde vidět, že jsem nějaká lama. A těšte se na další díl, protože další díl bude rozhodně zajímavý, protože budeme ničit autička a toto by bylo opravdu všechno. Já už tady se zapletávám do věcí, do kterých je zbytečné. Prostě už je to zbytečné. Takže děkuju a ahoj.